Isso, é subir o UX e trip some nice cocktail. Well, just screen show. Yeah, the good editive. Okay, huh? Teď se jdeme. Jak je to odrazu, tak si byl Anžel Fantu. A jednoduchý, dojat si svůj koktejl. Chuta chemika, já to. No a teď tam třeba cíl. Já si vyhodovaj. Anyway. Takový, řekněme, koktejl máme. Jen takovou to musím odstát. Takže jo. Máme sunrise koktejl. Takže jo. Tak, kdy to byl? A je to, že tomorrow is so.